Takže ještě jednou všichni moc vítejte. I vy, kdo jste přišli pozdě, je úžasný vás vidět všichni. A já bych, určitě jste napjatý, co to je to velký oznámení, tak já bych vás napnul ještě chvilku. Chtěl bych se podělit o určitý, jako oslovení, asi kázání tomu nebudu říkat, jo, ale takový oslovení. Já jsem, bude to možná trochu na, takový hrubý, ale těžko jsem si říkal, že by se mi to dávalo do nějaký struktury vlastně, protože to bylo takový hodně osobní oslovení a dotyk, který jsem zažil před pár týdny. Byl jsem v takový těžký zrovna osobní jakože situaci. Řeknu, o co šlo. Měl jsem před sebou lékařské vyšetření, který mohlo, ten výsledek mohl být špatný a mohl být taky dobrý a mohl být nějaký průměrný. Možná jste někdy v takové situaci byli. A teďko sedím v té čekárně u toho doktora a říkal jsem si, tak si otevřu Boží slovo na povzbuzení. A čekal jsem, že dostanu nějaké jako slovo útěchy nebo slovo povzbuzení. A nějak jsem si říkal Efeským. Tak jsem otevřel v mobilu jako list Efeským. A jak jsem začal číst, tak úplně, pak se to těžko převypravuje, ale úplně mě jako zalila Boží přítomnost. Od hlavy až k patě a Bůh ke mně začal mluvit a dával mi takový zjevení, který jsem nikdy nedostal. Až jsem se toho lek a až jako nevím, jestli to není bludný učení, jo. Takže to rozsuďte. Jste první, kterým to teda řeknu nějak. A pak bych to když tak kázal ještě někde, pokud to projde v nějakým jiném sboru, kde třeba budu pozvaný. A nějak bych to už organizoval, ale otevřel jsem prostě ten list Efeským. Tam je psáno Pavel z Boží vůle apoštol Krista Ježíše. A ten výsledek toho lékařského vyšetření dopadl dobře. Jo, tak jsem zdravý. Tak. Pavel z Boží vůle, a to jsem nevěděl v tu chvíli, že jo. A myslel jsem si, že mě Bůh bude nějak potěšovat a on mě začal říkat úplně něco jiného. Úplně mi to zasahlo strašně. A Pavel z Boží vůle svatým Efezu věrným v Kristu Ježíši. Milost vám a pokoj od Boha Otce, našeho Pána Ježíše Krista. Požehnaný Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, který nám požehnal veškerým duchovním požehnáním v nebeských věcech v Kristu. On si nás v něm vybral před založením světa. A tady jsem se zasek a tady úplně jsem dostal zásah. A ten verš na mě vyskočil úplně jinak než kdy předtím, že Bůh si nás v něm vybral před založením světa. V Kristu, v Ježíši, si nás vybral. Pán Neseka zrovna. Ahoja! Dona! Ať to jde od ruky! Tak zkusím jít křičet. Že si nás vybral v Ježíši před založením světa, před stvořením světa. Jo. A teď já jsem si říkal, jak je to možný, ještě než byl stvořený vůbec svět, než byl stvořený cokoliv, ještě než začalo to stvoření těch 7 dní, že jo, toho tvoření, tak si nás v Kristu vybral Bůh. Já jsem ten verš jako znal, věděl jsem, že si nás jako Bůh nějak vyvolil, ale hrozně mě zasahlo to, že si nás vyvolil v něm, že si nás vyvolil v Ježíši. A my jako víme, že Ježíš byl už před stvořením, že jo, že když se narodil z Marie, tak se jenom vtělil a přišel v podobě člověka. Ale ona teď vlastně s chodou okolností začíná ta svatební sezóna, posunutá kvůli koroně. A jak jsem četl tohleto, že si nás v něm vybral před založením světa, tak najednou se mi přehrálo před očima jedno z mých svatebních kázání, který jsem kázal, myslím, Michaelovi určitě a Elišce, o Adamovi a o Evě. A úplně jsem si říkal, wow. A jak se tam podíval teď. A v tom kázání, nebo takhle, ještě bych to tak neuměle propojil, že totiž v
tom stejném listu Efeským se pak píše o muži a o ženě, že jo? Tam jsou nádherný verše o manželství. A je tam psáno, že proto muž opustí otce i matku, aby přilnul ke své ženě a stanou si jedním tělem. A je tam psáno, to tajemství je veliké, já však mluvím o Kristu a o církvi. A teď mi to všechno jelo, že vlastně většina z vás jste asi byli, když bylo to slovo o té židovské svatbě, že jo? Tak to byla pecka. A to, že vlastně Ježíš je ženich a my jsme nevěsta jako církev. My jsme ti jeho jako nevěsta. A Bůh si nás ale vyvolil před založením světa. V něm. On si nás v něm, v Ježíši vyvolil před založením světa. A mně se přehrálo to kázání a to slovo, které tady čteme. Že Hospodin Bůh řekl, není dobré, aby byl člověk samoten, učiním mu pomoc jako jeho protějšek. A v tu chvíli já místo toho Adama jsem tam začal vidět Ježíše. Že Bůh před stvořením světa, já nevím, já se nedokážu představit, jak to bylo, nebo jak nevím, jo? Je to duchovní nějaká věc, já to nedokážu úplně zaškatulkovat, ale místo toho Adama jsem tam uviděl Ježíše. A jak Hospodin Bůh říká, a Bůh říká, podívá se na Ježíše Bůh v nebi, možná s poradou s Duchem Svatým tam dali, a on se zadívá se na Ježíše a řekne, není dobré Ježíši býti samotnému, učiním mu pomoc, je mu rovnou. A teď mi to začalo úplně polilo, já jsem si říkal, to není možný. A teď nemyslím církev nějaká obecně, ale ty. Jo, a já se máme stát Ježíšovi pomocí jemu rovnou. Proto mě to tak vyděsilo, že jsem si říkal, až jestli to není blud, jako jo. A že já na těch svatbách vždycky kážu, že vlastně, že muž vede, samozřejmě, nebo má jinou roli, je takový, jakoby byl stvořen první, že jo, Adam, a žena jemu byla mu stvořena jako pomocnicí, ale že jsou si rovni, že jo? 100% rovni, jsou si vzájemně rovnou pomocí. A teď jsem v tom Adamovi uviděl Ježíše a v té Evě jsem uviděl sebe. Teď to zvíznělo asi divně. Říkejte mi Evo. Jsem to nemyslel. A teď dál, jo? Dlouho se mu nenalezla pomoc, je mu rovná. Adam vlastně pojmenoval všechny ty zvířata, musel pojmenovat tak dále. Spoustu času uběhlo. To je zkrácený zápis, tohle to muselo trvat mnoho dní, desítek dní, možná i let, já nevím. Jestli vím, kolik je fauny na světě, a než to všechno pojmenoval. A když to pojmenoval, tak zjistil Bůh i Adam, že vlastně mu se nenašla pomoc, je mu rovná. A tak podobně zase možná od starého zákona až po příchod Ježíšů prostě se stalo spoustu věcí a pořád se Ježíšovi nenašla pomoc. Je mu rovná. A Hospodin Bůh vybudoval z žebra, které vzal z člověka, a teď tohle je síla, ženu a přivedl ji k němu. Že před stvořením světa nás v něm Bůh oddělil a úplně jsem najednou viděl, že ještě před stvořením světa Hospodin Bůh bere jedno z Ježíšových žeber a tvaruje Tomáše Ulricha a Věrku Sirovátkovou a Míšu a Věrku a Lucku a Terku. Tebe taky. A vytvarovali ji z jeho žebra a přivedli k němu, že jo? A to je taky pravda, že jo? Byť on nás přivedl Bůh k Ježíši, my jsme nepřišli sami, že jo? A ve chvíli, kdy přišel, tak člověk zajásal. A nebo když Eva přišla, tak Adam zajásal. Tak jsem viděl, ve chvíli, kdy my přicházíme k Ježíši, tak Ježíš zajásal. A říká, konečně! To je v tom jednom překladu, v té B20 jedničce, konečně, to je konečně ona. To je, já na těch svatbách občas říkám s humorem, to je kost. Že tady to je kost z mých kostí. A tělo z mého těla. A bude se nazývat ženou, protože je manželkou, protože je vzata z manžela, že jo? Že my přijímáme jeho jméno, že jo?
od Ježíše, přijímáme všechno. Jo. A já jsem tam tak seděl a jsem si říkal, to není možný, to není možný. To jsem v životě, mě to nenapadlo, v životě jsem to neslyšel nikde ani kázat, jako. Není to nesmysl, jako, a, ale úplně tak hodně silně mi to oslovilo. Proto muž opustí svého otce i svou matku, proto my jako v úvozovkách opouštíme, že jo, pozemské rodiče, jako pořád jsou to naši rodiče, ale naším otcem se stává, naším manželem se stává Ježíš. My jsme jeho nevěsta a staneme se jednou jedním tělem, až s ním budeme i fyzicky, to je ještě před náma, to tam už by navázalo to kázání o té židovské svatbě. A ten Efeským pokračuje, že on si nás v něm vybral před založením světa, abychom byli svatí, to znamená, svatí znamená oddělení pro něj, bez poskvrny před jeho tváří v lásce. Když nás podle zalíbení své vůle předurčil sobě k synovství skrze Ježíše Krista, chvále jeho slávy, kterou nás obdařil ve svém milovaném synu. V něm máme vykoupení skrze jeho krev, odpuštění našich provinění, podle bohatství jeho milosti, kterou nás hojně zahrnul ve vší moudrosti a ve vší rozumnosti. Chtěl jsem se podělit o tohleto oslovení, o tohleto zjevení. A víte, snad nejvíc mě tam dostává ten moment, kdy k tomu Adamovi přichází ta Eva a on už z dálky jásá, když ji vidí. Jo. A já ti chci říct, to seš ty. To není nějaká jako církev, jenom jako s velkým, co to seš ty. A chci tě pozbudit. Ježíš si tě vytvaroval, on je napsaný, že on vlastně tu Evu jako vybudoval, stvořil přesně takovou, jaká má být. Takže jestli jsi holka, prosím tě, přijmi se sama sebe taková, jaká seš. Holky s tím mají někdy potíž trošku. A kluci možná taky. Tak jestli jsi kluk, tak se taky přijmi takový, jaký seš. A nesnaž se být Martin Bylinský třeba. Třeba k němu vzlížíš do výšin. Ale nebo si řekne, a ten Tomáš Mašín, ten má takový hezký slovo. Amen. A amen, a je to pravda, ještě o tom taky bude řeč tady dneska. Spolu okolnosti. Ale ty nejsi, tebe Bůh nevybudoval jako Tomáše Mašína. Jsi originál, každý z nás je originál. A Ježíš si vás vybral si mě, tebe. A prostě zajásal, když jsme přišli k němu. A čeká nás svatba. Teď s ním chodíme. Čeká nás svatba. Aleluja. To je všechno. Amen. Amen. Děkujeme. Děkujeme.